Vítejte u Aby bylo jasno. Víte, co závidí lidé ministrině práce a sociálních věcí Janě Malačové. A víte, že proutníka Ferryho nahradí v poslanecké sněmovně vědma a dokonce z lesa. A do třetice, víte, že podle některých pirátů je Izrael fašistický stát. Pojďme na to. Víte, co mají společného prezident Miloš Zeman a ministrině práce a sociálních věcí? Budete se divit. Ministriní Janu Maláčovou a prezidenta Miloše Zemana nespojuje jen ČSSD. Přestože jsou si generačně vzdáleni, mají kromě levicové politiky společná i další témata. Jsou jimi kvalita závisti a záliba ve sprostých slovech. A právě tyto rysy se projevují u každého z nich jinak. A typněte si, kdo z nich má větší nadhled a smysl pro humor? Je to progresivní mladosocialistka nebo politikou ošlehaný prezident sociální demokracie konzervativního střihu? Když prezident Miloš Zeman hovořil o závisti, vztahoval je k lidem, kterým se rozhodl udělit státní vyznamenání. A varoval je, že mohou být závisti vystaveni. Když o závisti hovoří ministrině Jana Maláčová z ČSSD, hádejte vůči, komu ji vztahuje přece vůči těm, kteří závidějí jí. Jako o mě můžou říct, to, že jsem prostě úplně neschopná a tak dále. Ale vlastně strašně se že mám ty školy, který, na kterým oni se nedostali. Jako jediný, co se dá říct, že tu To je taková kráva prostě. Jar. Jak jsme slyšeli, nejde absolventka dvou zahraničních vysokých škol, které jí někteří údajně závidějí, pro hrubé slovo daleko. Její označení premiéra Babiše debilem pro českou televizi máme ostatně v živé paměti. Ale i ve vulgarismech platí, že když dva dělají totéž, není to totéž. Jana Maláčová se takto lidově vyjadřuje v neformálním rozhovoru s novináři. Prezident Zeman, ten na to jde úplně jinak. Poslechněte si sestřih jeho z prostých slov v profilovém prezidentském veřejnobrávním pořadu Hovory Zlán. Vláda podle mého názoru dosud ve svém konání učinila jednu základní chybu, že podlehla panu Kalouskovi a skurvila služební zákon. Víte, co je to pasy v angličtině? Pusy. Myslím, že se to vyslovuje pusy, ale vím, co myslíte. Kunda. Takže s prominutím v textech této skupiny je kunda sem. Kunda tam, na opravdu dokonalý případ politického vězně jako vyšitají. Prezident Zeman své vulgarizmy promyšleně vkládá do politických rozhovorů o zásadních tématech. Z rozmyslem je dávkuje a osobně se domnívám, že se následnou vřavou zděšených pokrytců upřímně baví. Jak už jsem říkala, jsou si Miloš Zeman s Janou Maláčovou generačně vzdáleni. A přestože má paní ministrině dvě zahraniční vysoké školy, německou a britskou, a pan prezident jen jednu vysokou, a to českou, v jejich případě platí, že dva nemusí být vždycky víc než jeden. Chcete důkaz? Kdykoliv sedím s paní ministrině Maláčovou, která je mě jinak sympatická, tak je říkám Janu a řekni mě, kdy a kde na to vezmeš peníze. A bohužel ta odpověď byla poněkud nepřesvědčivá. Prezidentovi se nedivím. Odpověď Jany Maláčové na to, kde vezme na své sociální programy peníze, je legendární. Strašně unaguje. Ta otázka, jestli se to můžeme dovolit nebo ne, nebo kde na to vezmeme. To je taková jako hloupá, podle mě plitká diskuze, kde na to vezmeme. Tak co? Který socialista je vám bližší? Seniorní Miloš Zeman, který ví, že každý oběd něco stojí? Nebo s zahraničním vzděláním vybavená, progresivistická Jana Maláčová, která si evidentně myslí, že z hospody se dá odejít bez placení? Víte, že se v poslanecké sněmovně zabydleli nadpřirozené síly. Dvířka jim pootevřel se svou věšteckou koulí předseda hnutí Ano Andrej Babiš. Svou pozici ale upevnili v těchto dnech. Za top 09 nastupuje do poslanecké lavice rovnou vědma. A ne leda jaká. Pojďme na to. Poslance Dominika Ferryho z top 09 nahradí v poslanecké sněmovně Nová Krev. Miláčka sociálních sítí a idol mládeže, který pod jménem Čoko Afro informoval o covidu, ukazoval své poslanecké bačkory, prosazoval manželství pro všechny a krmil zvířátka, vystřídá režisérka Olga Somerová, zkušená dokumentaristka ověnčená mnoha cenami, aktivní petentka, feministka a hlavně zapálená bojovnice za nezávislost české televize. Po poslanci, který skončil v souvislosti se sexuálním skandálem a který o sobě tvrdil, že je dílem úchyl, nastupuje žena, která je naopak přesvědčena o svých mimořádných schopnostech. Olga Somerová o sobě tvrdí, že je vědma, ale o tom až za chvíli. Ačkoliv Olga Somerová kandidovala spolu s Karlem Schwarzenbergem na kandidáce Top 09, členkou není. Je první místopředsedkyní strany zcela jiné. A to liberálně ekologické strany, kterou před sedmi lety založila s bývalým předsedou Zelených Martinem Bursíkem. Ale moc se tím nechlubí. Zajímavé je, že když ji pozve Česká televize do spravodajství například k Mezinárodnímu dní žen, paní Somerová sice o politice zapáleně hovoří, ale vlastní stranictví nepřiznává. A to, že je místo předsedkyní politické strany, nezdělí ani Česká televize. A ponechává paní Somerovou, aby si jako nezávislá dokumentaristka a feministka stěžovala na málo žen v politice. A to stojí za to. Podle Olgy Somerové jsou ženy diskriminovaná většina. Muži využívají nezasloužených výhod. A řešit se to musí podle horlivé zastánkyně svobody, víte jak? No přeci zákonem a hlavně úředně. Takže já jsem absolutně ne. pro kvóty. Je to dobrý, je to budoucnost a bez toho se nepohneme dál. První místo předsedkyně strany Les o sobě tvrdí, že je vědma a že dokáže předvídat. No, nevím, jak je na tom s věšteckými schopnostmi. Před čtyřmi lety podporovala v prezidentské volbě Jiřího Drahoše a dokonce uzavírala sásky na to, že se prezidentem nestane Miloš Zeman. Voliči ovšem rozhodli po svém a novopečená poslankyně za TOP 09 jako samozvaná vědma zcela propadla. A to není všechno. Kromě sporné schopnosti předvídat budoucnost má Olga Somerová také chaos v poslaneckých počtech zejména když dojde řeč na volbu radník České televize. O jejíž nezávislosti se politička léta obává. Nevěříte? Hned vám to ukážeme. Hádejte, kteří radní leží o ze v žaludku. No přece Veselý, Matocha a hlavně Hanna Lipovská. A o nich hovoří jako pravá dáma. Jako tyhle ty tři eh, radní tam byli dovoleni, naprosto z jasného důvodu jako škodná. Členové Rady České televize, které novopečená poslankyně nazývá škodnou, byli zvoleni v tajné volbě. Ale protože je Olga Somerová vědma, ví přesně, kdo je zvolil. Ty radní zvolili poslanci ANO, KSČM a SPD. Hmm. Takže vědma Somerová vidí nejenom do budoucnosti, ale i do urny v tajné volbě. Ví přesně, kdo koho volil. A vůbec jí nevadí, že jí zmíněné strany mají ve sněmovně dohromady 111 hlasů a například radní Lipovská jich získala 114, tedy víc. Co myslíte, půjde paní poslankyni Somerové parlamentní politika lépe než věštění nebo matematika, kde dosahuje významných neúspěchů? Obávám se, že ne. Ale pojďme dál. Jako poslankyně bude Olga Somerová volit nové radní České televize tady nevěští, tady má jasno. Nesmí projít publicista Pavel Černocký. A víte proč? Protože je sprosták. Mluví strašným způsobem sprostě o vážených občanech této země, jako o hercích a tak dále, o režisérech. Co myslíte? Pohoršovala se paní Somerová nad vulgárním slovníkem předsedy Schwarzenberga, se kterým do sněmovny kandidovala? Já jsem to nezaznamenala. Život Olgy Somerové je plný kotrmelců, ačkoliv vždy toužila po svobodě i v totalitě aktivně bodovala. Podle filmové kroniky získala v roce 1980 cenu celoškolského výboru SSM Univerzity Palackého v Olomouci za dílo s názvem Konkurs na rok 2000. Za film S tebou táto obdržela v roce 1983 cenu ministra kultury NDR. Časopis Kino tehdy film charakterizoval jako pozitivní příspěvek k upevnění současné rodiny. V současné době je Olga Somerová první místo strany, která prosazuje zcela jiný typ rodiny, a to manželství pro páry stejného pohlaví. A jaký má vztah zásadová dokumentaristka s premiérem Babišem? Velmi zajímavý. Do politiky vstoupila, protože měla s Andreje Babiše husí kůži. Je to autoritář, který vlastně hraje jenom na sebe, vůbec mu nejde o tuto společnost, o tuto zemi, ale o něj, o jeho peníze, o jeho moc. A bohužel mu tolik lidí naletělo. A Andrej Babiše pro mě skutečně největší zlo. Strach z Andreje Babiše ale Olga Somerová necítila vždy. Peníze, se kterými podporoval distribuci jejich filmů, ji husí kůži rozhodně nenaháněly. A pozování na čapím hnízdě s rostomilými medvídky po boku budoucího politického predátora si bojovnice za nezávislou českou televizi evidentně užívala. Co říci na záběr? Po pokryteckém Dominiku Ferim, který propagoval kampaň mítu a teď musel odejít z politiky kvůli nevhodnému obtěžování žen, nastupuje Olga Somerová. Mistrině kotrmelců, dvojího metru, věčná petentka a hlavně vědma, která ale neomylně míří vedle. Máme se na co těšit. TOP 09 prostě nesklame. Antisemitismus v Evropě roste. V uplynulých dnech se proti Izraeli demonstrovalo například v německém Hamburgu. Stovky muslimů žádali vyhnání židů z Blízkého východu a zničení státu Izrael. Jak uvedl německý deník Bild, demonstrace byla ohlášena jako propalestinská, což ale bylo jen krytí. Za demonstrací měla stát mezinárodní panislámská politická organizace Hizbut Tahrir. Jejím cílem je sjednotit všechny muslimské země v jeden islámský stát. V Německu je tato organizace sice zakázána od roku 2003, ale podle německého tisku stále vyvíjí činnost. Němečtí politici sice tvrdí, že jsou zděšeni a ohromeni islamistickým, antisemickým a antiizraelským pochodem v Hamburgu. Ale antisemitismus, který provází pro palestinské demonstrace, není bohužel v Německu nic nového. Antisemitismus a útoky na Izrael ale nejsou doménou jen našich sousedů. Pro palestinské demonstrace, které popírají právo na existenci státu Izrael, se v těchto dnech pořádají i u nás. Někteří demonstrující ukazují, že stát Izrael má být zničen a zcela nahrazen státem Palestína. Novináři upozorňují na to, že česká policie proti symbolice popírající právo na existenci státu Izraele nezasáhla. Protiizraelské nálady se však do naší společnosti nevracejí pouze prostřednictvím aktivistů, ale také prostřednictvím politických stran. Někteří jejich představitelé mají stejně jako palestinský velvyslanec odvahu skandálně přirovnávat politiku Izraele k nacizmu a holokaustu. Pásmo Gazy přirovnal v České televizi k Terezínskému getu. Jak známo, Terezínské ghetto bylo řídícím centrem německých nacistů pro jejich tzv. konečné řešení židovské otázky. O neuvěřitelně nekompetentní reakci redaktorky Peroutkové na takové přirovnání budeme informovat za chvíli. Teď ale k českým politikům, kteří zastávají silně pro palestinské postoje. Před čtyřmi lety se pochlubil s chůzkou s velvyslancem, který přirovnává pásmo Gazik Terezínu, tehdejší předseda Strany Zelených a nynější poradce ministrině Maláčové Stropnický. A u pirátů tam rovnou přirovnávají Izrael k nacistickému Německu. Loňský pirátský kandidát na senátora Tomáš Tožička proslul umístěním Hákového kříže do izraelské vlajky a prohlásil tak Izrael za fašistický stát. Zetě bývalé ombudsmanky Any Šabatové vedení pirátů následně z kandidátky stáhlo. Faktem ale zůstává, že řada pirátů, jako například zastupitelka v ústeckém kraji pirátka Kateřina Stojanová, s tímto rozhodnutím nesouhlasí a považuje politika, který zveřejnil obrázek hákového kříže uvnitř Davidovy hvězdy, za člověka vysokých morálních hodnot, který dokáže hájit pirátský program a vize. A někteří piráti, Například jeden ze samotných zakladatelů strany se jej uvnitř strany zastávají i dnes, protože kritizuje, stejně jako oni, samozřejmě kapitalismus. Mimochodem, pirátský kandidát Tožička spolu s předsedou pirátů Bartošem žádali před několika lety zrušení festivalu Dny Jeruzaléma s tím, že Evropská unie nepovažuje Jeruzalém za izraelské město. Na tom nic nezmění ani fakt, že v těchto dnech se kandidát na premiéra Ivan Bartoš sešel jak s velvyslancem Palestíny, tak Izraele. Ale vraťme se k roli České televize. Ta si v souvislosti s nedávno eskalujícím izraelsko-palestinským konfliktem pozvala do vysílání palestinského velvyslance v České republice. Spovídala ho redaktorka Jana Peroutková. Ta má přitom s velvyslanectvím Palestíny už roky starou zkušenost před sedmi lety informovalo o výbuchu v bytě palestinského velvyslance, který skončil jeho smrtí. V rezidenci v Pražském Suhdole tehdy byly nalezeny nelegálně přechovávané zbraně a výbušniny. Policie výbuch odložila s odůvodněním, že nebylo zjištěno cizí zavidění. A přes protesty občanů Suhdola se zvily, ve které došlo k výbuchu, stalo nové velvyslanectví státu Palestína. Tatáš Jana Peroutková před pár dny spovídala na obrazovce České televize současného palestinského velvyslance. Nechala ho tvrdit, že vyníkem krve proletí a agresorem je Izrael a že Arabik útoku na Židy vyprovokoval premiér Netanyahu, izraelská armáda a policisté. Na dotaz zda odsuzuje akce Hamásu a kdo střílí rakety na izraelská města, velvyslanec neodpověděl, což Peroutkové evidentně vůbec nevadilo. Nepatrně zpozorněla až v okamžiku, kdy palestinský velvyslanec přirovnal pásmo gazy k terezínskému getu. Aby si to Češi dokázali představit, je to něco jako terezínské ghetto během druhé světové války. Palestinský velvyslanec udělal to tež, o co se už několik desítek let snaží pro palestinští aktivisté na celém světě. A sice přirovnat politiku státu Izrael k politice německých nacistů. Připomeňme si, jakým místem bylo Terezínské ghetto. Jednalo se o Němci zřízený koncentrační tábor, kde měli být židé soustředěni před převozem do vyhlazovacích táborů. Podle památníku Terezín prošlo terezínským ghetem 155 tisíc židovských vězňů a 35 tisíc tam zemřelo. A reakce redaktorky Peroutkové? Poslechněte si. Jen pro pořádek terezínské ghetto vypadalo úplně jinak. Tak jen pro pořádek. Redaktorka Peroutková na svém Instagramu bojuje za svobodu a pišní se dokonce během pro paměť národa. Tady jí ale evidentně paměť selhala. Jediné, naď se zmohla, je konstatování, že Terezínské ghetto vypadalo jinak než pásmo gazy. Co dodat? Redaktorka ani následně Česká televize nepovažují za nutné ohradit se proti srovnávání pás magazy s místem, ve kterém němečtí nacisté mučili, vraždili a organizovaně posílali židy na smrt. Nevadí to ani Radě České televize, ani jejímu etickému panelu. Nevadí to téměř nikomu. Kromě Aliance pro Izrael, která se proti srovnání pás magazy s koncentračním táborem v Terezíně rázně ohradila. A tak si říkám, Kolik času nás dělí od chvíle, kdy se kvůli vlastní nedůslednosti, rezignaci na základní hodnoty, neznalosti historie a třeba i lhostejnosti a lenosti dozvíme, že výbuch v pražské rezidenci palestinského velvyslance před sedmi lety nebyla nikým nezaviněná nehoda, ale cílený útok tajných služeb židovského státu Izrael na celou Evropskou unii a pak rázně pootočíme kormidlem oficiální zahraniční politiky a přikloníme se na stranu palestinských teroristů. Nakročeno k tomu máme. Naschledanou.